Plzeňské Techmanii hrozí zánik. Viktoria Plzeň zdolala Liberec na domácím hřišti 4-0. V lize skončila na druhém místě. Lidé se zbavují koťat ve velkém, útulek má plno. Rozářené oči a pusa od ucha k uchu. Dětem z dětského centra v Plzni Doubravce udělala velkou radost nová houpačka. Darovali jí 4. městský obvod. My se dnes nacházíme v dětském centru u nás v Doubravce. My jsme byli ze strany dětského centra požádáni o pořízení dětského prvku, který jsme samozřejmě velmi rádi pořídili. Vypadá to, že to dětem dělá radost, velmi se na to těšili. I když se jedná o děti, které se ne vlastní vinou dostaly do těžké situace, je vidět, že se jim tady daří dobře. Já si hraju s dětma, já si hraju s hračkama. Je to velmi emotivní. Pro mě jako pro matku dvou dětí, takže z mého pohledu je to práce nesmírně důležitá, je to poslání a určitě si zaslouží velkou pochvalu vlastně vedení tohoto dětského centra. 4. městský obvod s centrem spolupracuje už dlouho. Na Vánoce, na dětský den sem přijedeme, děti to mají trošku řeknu jako atrakci, dostanou dárky, my si s nima povídáme, no a samozřejmě mají trošku nějaký zážitek. A myslím si, že ta naše spolupráce bude pokračovat i nadále. Já bych velmi ráda poděkovala úřadu městského obvodu 4, protože oni nás nikdy nezapomenou. Není to jenom tato houpačka, ale vždycky o Vánocích, o Velikonocích, na den děti vědí, že mají ve svém obvodě naše zařízení a patří velký dík. Děti ve věku zhruba od 1 do 6 let v centru žijí v rodinných buňkách po 4. Děti nesmírně vyžadují mít své tety, aby se personál nestřídal. Čili v rodinné buňce po 4 dětech buď žije sourozenecká skupina, anebo jsou to děti skutečně, ze kterých tu umělou rodinnou buňku vytvoříme. Musí to být skupina dětí, které si vzájemně sednou, vzájemně se tolerujou. Centrum ročně přijímá asi 60 dětí. Stejný počet jejich zařízení také opouští. Ať už se vrací do rodin, k příbuzným nebo jdou do osvojení či pěstounské péče. Podle ředitelky se ale poslední dobou právě pěstounské rodiny nacházet nedaří. Michála Adámková a Martina Němcová, Plzeň TV. Plzeňská Techmanie je v ohrožení. Oblíbené Science Centrum se těžce vzpamatovává z vynucené koronavirové přestávky. Už teď jeho vedení ví, že na konci roku budou chybět miliony. Propustit muselo centrum i téměř polovinu zaměstnanců. Na konci června jsme vlastně měli příjmy, které jsme plánovali mít na konci března. Takže z toho je jasně vidět, že ten výpadek je obrovský. A ještě veme v úvahu, že ty druhé 3 měsíce v tom prvním půlroce jsou pro nás finančně lepší než ty první. Ani teď po otevření se ale návštěvníci zrovna nehrnou. Ten průměr na prázdniny vychází někde kolem 800-900 lidí za den a my dneska jsme na průměru méně než 200 lidí. Techmanie se snaží šetřit, kde se dá. Zastavila také všechny nové projekty. Nejnovější expozice Inženýr, na kterou teď láká, je z loňského podzimu a byla vymyšlena a vytvořena přímo v Plzni. Kvůli koronavirové krizi skončí v Techmanii do konce července 20 zaměstnanců, to je téměř polovina. A potom pojedeme vlastně v tom omezeném režimu, takže my i předjímáme, že vlastně ta situace se ne úplně rychle změní a proto, abychom vyšli, tak se snažíme ty náklady snižovat. Přesto to ale vypadá tak, že na konci roku budeme zhruba někde kolem 6-7 milionů v minusu. Finanční pomoc ale Science Centrum, které jsou v republice celkem 4, nikdo nenabízí. Vyjednat se ji snaží poslankyně Ilona Mauricová. My se snažíme být v kontaktu s asociací těchto center a snažíme se být v kontaktu i s jednotlivými ministry, kteří by mohli najít případně finanční zdroje na pomoci těmto centrum. Dokonce už zahájila některá jednání. Jednala jsem o tom už s panem ministrem Havlíčkem. Minulý týden jsme o tom jednali na podvýboru pro vědu a vysoké školy. Jsme si vědomi toho, že Techmanie prostě padnout nemůže, protože je to projekt, který má obrovský význam. A tím je nejen vzdělávání hrou, ale i vedení dětí k technickým oborům. Ředitel Techmanie se obává, že pokud by se centra zastavila, už se znovu nerozjedou. Investice do nich činila v České republice asi 2,5 miliardy korun.
Stříbrnou sezónu uzavřeli fotbalisté Viktorie Plzeň nejlépe, jak mohli. Po výborném výkonu porazili na domácím hřišti Slovan Liberec 4-0, když se dvakrát trefil Aleš Čermák a po jedné brance přidali Jan Kovařík s Ondřejem Mihálikem. Utkání se neslo ve znamení velké rozlučky s bývalým kapitánem Romanem Hubníkem, který odchází po 7 sezónách strávených na západě Čech do Olomouce. Viktoriáni, chtěl bych vám poděkovat za mé působení 7 lety necelý ve Viktorce. Děkuji vám za vaši podporu a doufám, že jsem vám dělal radost a snad se někdy brzy uvidíme. Ke střetu dvou osobních aut došlo ve středu v obci Kozolupy. 4 účastníci nehody utrpěli středně těžká zranění. Řidič Fiatu jel ve směru od centra Kozolup na Křimice a z dosud nezjištěných příčin vjel do protisměru, kde se čelně střetl s protijedoucí Octavií. Všichni 4 účastníci nehody museli být převezeni do nemocnice. Silnice musela být kvůli nehodě zcela uzavřená na několik hodin. Úspěch si připsali členové Toxi týmu. Policistům se podařilo rozkrýt drogový gang, který distribuoval pervitin především na Domažlicku, ale také v Klatovech a v Plzni. 2 osoby, muže a ženu, už policisté obvinili. Oba mohou strávit za mřížemi až 5 let. Vymyšlené příběhy, které provázejí fingované nálezy koťat, tak vypadal uplynulý měsíc v plzeňském útulku pro zvířata v nouzi. Z toho minulý týden byl extrémní. Minulý týden přišlo 27 koťat během týdne. Není to úplně obvyklý, zřejmě se promítlo teplý jaro do toho a je víc koťat než v minulých letech. Je to velký štěstí, že lidi si ty koťata berou, jinak bychom tady byli zahlcený a neměli bychom ty zvířata kam dávat. Zkušení ošetřovatelé přitom velice snadno poznají, že se nejedná o nalezence, ale že se jich někdo potřebuje zbavit. Jako například paní, která přinesla koťata v úplně nové přepravce a tvrdila, že je našla před hodinou. Venku přitom pršelo a koťata byla suchá a čistá. Pokud přijde pán z historkou, že přijel na hlavní nádraží v Plzni a našel tam 6 koťat v krabici. Nezlobte se na mě, to je prostě nesmysl. Ty zvířata jsou evidentně jejich a oni se jich prostě zbavují. Krabice s koťaty nalezená v popelnici, další nesmysl. Prostě pokud ten člověk se potřebuje zbavit zvířat, tak by to měl udělat tak, že teda nechá vykastrovat svoji kočku a zabrání tomu, aby se mu ty koťata narodily. Podobně jako s koťaty je letos extrémní situace u papoušků, kteří někomu létli nebo se jich zbavil. V záchranné stanici živočichů mají za poslední 2 měsíce hlášeno 40 takových případů ve městě. Co se týká letošní sezóny, tak jsme zaznamenali poslední měsíc nějaký enormní výskyt a únik a úlet a zbavování se zejména papoušků. Někteří chovatelé volají, hlásí nám, že jim ten pták frnknul, jiní zase se na to vyprdnou, takže to řešíme potom zpět. Zase s městskou policií, která je samozřejmě přiveze nebo tě volána k odchytu a k výskytu těchto živočichů. U většiny z nich se rychle najdou majitelé a tak se ve stanici dlouho nezdrží. Výjimkou je tato korela, která je tady už týden. Silné bouřky doprovázené nárazy větru a kroupami se mohou v kraji objevit už tento pátek, a to od 15 hodin do půlnoci. Meteorologové místy očekávají také přívalový déšť a s ním spojené rozvodnění malých toků. Hrozí zatopení podchodů, podjezdů nebo sklepů. Nárazy větru mohou lámat větve stromů. S nárůstem dopravy na plzeňském Petříně se zvýšil i počet nehod. Na situace, kdy tu řidiči jezdí rychleji, než je povolená rychlost, si stěžovali sami obyvatelé. Řidiči tu proto musí počítat se změnami. Ve dvou ulicích se mění přednost v jízdě. Přibyly také zpomalovací terče. Změna přednosti v ulicích Petřínská a u Světovaru bude uvedena do praxe od 11. července, kdy se v ulicích očekává menší provoz. Klokánek v Janovicích nad Úhlavou musí kvůli vleklým finančním potížím prodat budovu, ve které sídlí. Fond ohrožených dětí, který zařízení spravuje, ale slibuje, že služba v místě zůstane. Aktuálně je v Klokánku 10 dětí, kapacita je 28.